Těš se na spoustu bláznivých vynálezů. Už za chvíli vzataženo občas trakaře. Nová sranda, nová dobrodružství a nové děsi. Ale neboj, s Viktorem a Valentínem bude všechno v pohodě. Nové epizody Viktora a Valentína. Dnes ve 14.55 pouze na Cartoon Network. Je ti horko? Tak se připrav na léto plné neuvěřitelných dobrodružství a super svěží zábavy. Léto s Gumballem. Již brzy pouze na Cartoon Network. Za chvíli jsme zpátky. To byla rychlovka. Konec reklamy. Bolest, bolest. Jsi skvělý tanečník, super Robine. Skvělej, jak mu to poskakování může baštit. Poplach, zločin v Jump City, jdeme to omrknout, ty dáni do toho. Za chvíli jsme zpátky a stejně do šaleleč, bavte se tu dál. No jasně. O 8 měsíců později. Tenhle večírek nikdy neskončí. Nemůžeš nás tu držet věčně. To nebude třeba. Posledních 8 měsíců bylo velmi produktivních. Můj projekt je skoro hotov. Ty, Briane, dáš nám najíst? Brian? Kdo je Brian? Ty jsi Brian. Ne, jmenuji se Brain. Místo A je E. Co je to za slovíčkaření? Nebojte, titáni, mám dokonalej plán na útěk. Hele, kámo, už tím dej pokoj. Pokoušíme se utíct 8 měsíců. A po každém pokusu vždy následuje mučení. Tak co chceš dělat, Robine? Vzal nám naše schopnosti. Ale moje nesebral, protože moje schopnosti jsou tady. A tady, ale hlavně tady. Takže jestli chceme utéct, je to jenom na nás. A teď si poslechněte můj plán. Beast Boy spustí povyk. Brain se přijde podívat. Já na něj skočím a srazím ho na zem. To musí vyjít. Zbláznil ses, kámo? To se ti nepovede. Prosím tě, nenuť Beast Boye, aby to udělal. Udělej to! A koukej se držet mýho plánu. Ach jo, fajn. Pomoc! Potřebuju doktora! Přesně podle plánu. Zase se snažíte utéct? Tak počkej, já ti dám lekci. Ne, ne, Robin mě navedl. Dej lekci jemu, on si to zaslouží víc než já. Titáni, mám další plán. Když ti život dá lumíky, musíš přijít s těmi nejbláznivějšími, nejstřeštěnějšími a nejpodivnějšími vynálezy, abys je zastavil. Zbrusu nová show na Cartoon Network. Média a lumíci. Zítra v 9 hodin na Cartoon Network. Jako hrdinka potoka nejlépe chápu sílu recyklace. Recyklace je hrdinský čin. Recyklací starého papíru a plastů zachraňujete planetu. Nebo výrobou nových předmětů ze starých. Recyklace udržuje naši čtvrť a planetu zdravou. Skutečný válečník bojuje za svou planetu. Vy musíte taky.
Tohle je mé největší dobrodružství.